Ahoj, jdem na hřiště? Jo? Tak pověř. Hele, Alice, napadlo mě, že bychom jeli na nákupy. Jo, tak jo, ale nevezmeme někoho s sebou. No, tyhle ty určitě ne, pane bože. Já zavolám třeba svý sestřenici. Jo, tak ji jdem zavolat. Jo. Ahoj, Daisy. Hele. Ahoj. Ahoj, nechceš jet s námi s mojí nejlepší kamarádkou Alice na nákupy? No tak ano, a kam? No, do Pardubic a fíčka přece jako vždycky. No a v kolik hodin? No, chtěla bych, aby se za hodinku byla tady u nás, jo? Jo, tak ahoj. Ahoj. Hele, nezdá se vám, že Eliška je nějaká divná? Jo, zdá. Jo, a to i Alice. Jsou hrozně zlí. To má pravdu. No, co jdeme dělat teď? Hrát karty? No, tak třeba. Tak pojďme. No ahoj. Počkej. Eliško. Už jsme tady. Ahoj. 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 Tak pojedeme. Jo, počkej. Nejdřív tě seznámíme s našimi nepříteli. Jo, byli to naše bývalí kamarádi, ale pořád nám něco A kdo to ublížili. je? No, prostě poznáš. Pojďte sem, vy bando. Už máme se mít. No, Asi se máme seřadit. No, takže tohle je Tara, Monkey Bruno, Jack. a já jsem Sally. Ahoj. Ahoj, já jsem Jack. Ahoj. Jako co Já- to vyvádíš? Já Jak jsem se? Daisy. Jo, to je Daisy, takže se k ní budete chovat hezky, jasný. Jo, my teď jdeme na nákupy a nikoho s sebou nevezmeme, jenom Daisy. Ale nejsi nějaká divná. Jak divná? Prosím tě, nech mě. Pořád se zajímáš jenom o Daisy, co to s tebou je? Úplně jak kdyby se do ní zamiloval, ty mě přece nemiluješ. Já miluju. Jo. Tak já už běžím. Já taky. Au! Vy bardzo hnusná, vstávejte. Nestalo se vám nic? Nedovoluj si na ně. Hej, jako ty se jich tady zastáváš. Jo, jsou to moje kamarádi. Takže ty mě už nemáš rád? Jestli nechceš, tak ne. Víš co? Tak běž někam. Jo. Takže se mnou rozcházíš jako? Jo. Ty seš ale... Co si to dovolíš? Prostě. Daisy? Ano. Víš, rozešel jsem se s Eliškou a No to jsem asi viděla. chtěl bych chodit s tebou. Jsi moc hezká, hodná a miluju tě. Sotva se vidíme jeden den a ty chceš se mnou chodit? Jo. Vážně? Jo. Nechceš si to radši rozmyslet? Ne, už to mám rozmyslený. No tak snad to půjde. Vážně? Ano. Hej! Hej, kde je? Kdo? No, přece Eliška. Jo, kde je? Chceme si to s ní vyřídit. Ale ode mě nemá ráda. Jela na nákupy. Svoj kámoška. Jo, jsou hrozný. Díky, že se s nás zastal, Jacku. Jo, nemá za co. No, tak my jdem si hrát na to hřiště. Jo, tak běž. Čau. A vážně chceš se mnou chodit? Když ty chceš, tak ano. Tak dobrá. A kam jdem teď? Nechtěla s nima jet přece na ten nákup?
Myslíš, že mám jet? Jestli je to tvoje sestřenka. No to asi taky vím. Jo, to fakt. My si hrajem. No, je to vidět. Vypni to.